Dobrý den, dnešní video bude o tom, že jsem byl požádán zase, abych udělal takzvané bíči, ne takzvané, oni to jsou, bíčí žlázy. Takže je to taková zase vracející se do obliby pochoutka, která nemá žádný tuk. Je, tak už mi to nějak nejde, takže to nejdřív mu takhle na půl. No a takhle ještě z toho takhle vyndáme ty žilky. Jedna. Druhá, no tyto takhle nakrájím na takové plátky. Je to taková věc, která se zase vrací do módy. Trochu zapomenutá, ale je to prostě dobrý. Takže takhle to dám na plátky. Už mám takovou mísu, do které si to dám. Ještě ten druhý. No, normálně se to takhle nakrájí jako řízky. Na to takhle naleju mléko a nechám to tak 3 hodiny odpočinout. Tak, no a takhle můžeme pokračovat, takhle si to dám do cedníku. To mléko z toho samozřejmě nechám okapat. A dám si takhle na utěrku. No, hezky to osuším. Tak, no a tohle to je to základní surovina, kterou už můžeme z toho dělat různá soté, můžeme to všelijak dusit, všelijak kořenit. No a já udělám takovou tu úplně nejzákladnější, že to prostě takhle osolíme, opepříme, no a obalím to a usmažím. Že jo, takhle si to připravím a no a budeme pokračovat. Takhle jedno po druhým. No, takhle se to hezky osuší. Ono to má totiž, tohle maso má v sobě dost vody, tak je lepší to pěkně vysušit. No a teď už se to normálně osolí. Opecí. Jsem drcnul do kamena manky, tak mě na mě vličí. Tak. No a klasika, mám tady připravený trojobál. No takže si to došlehám, normálně to obalím jako řízek a jako řízek to taky usmažím. No a na tom už asi není nic tak zajímavého. Zas přimačknu lehce. Takhle si to připravím a pak to usmažím. Teď už je to jako každý řízek, takhle se to obalí. Teda obalený už to je, usmaží. Tak. Ono to má v sobě hodně vody, takže to dělám na tu osmičku. Dám si to na ubrousek a nechám to odsát ten tuk přebytečnej. No a jeden druhý kolo. Tak, takhle si myslím, že už to je, takže já to vyndám, no a budeme randovat.
Na jeden se ještě takhle podívám. Jo, vidíte to. No, jak je tam v tom hodně, hodně vody, tak samozřejmě ten obal smažený na tom drží jen tak tak. No, takže to takhle můžu, na tom nic už není zajímavého. Takhle se to nám dá na talíř, řekněmeš. Mám tady tatarskou omáčku, tu už jsme si ukazovali, tu už máme nafilmovanou. Ta se k tomu velmi hodí. Kousek citrónu. Ještě takhle. Tak prosím, smažené bíčí žlázy. Ať vám chutná.